Vítám vás u sledování dalšího pořadu VIP Eva Talks. Pozvání přijala modelka, moderátorka Česká mis 2003 a také maminka dvou dětí a influencerka Lucie Kříšková. Ahoj, Luci. Ahoj, Evi. těch titulů, funkcí máš určitě hodně. Asi pracovně bych tě představila jako moderátorku. No ta modelka už mi tam moc nezní v věku. I když je pravda, že teď za necelý měsíc zase podívám na převídkový molo asi po roce. A zase si myslím, na další rok dopředu si budu mít vybráno. mě. Z, zraješ jak víno, takže já si myslím, že určitě to není na škodu, když se nemale objevíš. Nicméně, podíváme se 20 let zpátky, protože letos je to vlastně 20 let od toho, co si získala titul z České republiky. Ano. Jak se zpátky, když se ohlídneš na, na tady ten úspěch, tak jak se na to díváš, jak, co prožíváš, co se ti vybaví? Ohlížím se moc ráda, je to teda 20 let, což je neuvěřitelný, že už je to taková doba. Nedívám se ráda třeba na nějaké rozhovory se mnou z té doby, protože mi přijde, že jsem byla strašný. Jeli to v úvozovkách. Tak samozřejmě v těch 18 letech člověk ještě není tak rozumný, jako si připadá teď. Ale vzpomínám na to moc ráda. Zůstala mi jedna kamarádka, se kterou jsem se nedávno i viděla, nebo vlastně i víc, se kterými se vídám, a udržujeme dál přátelské vztahy a vlastně díky té soutěži pořád z toho těžím a mám hezkou práci díky soutěži. Stala se s tebe postupem času moderátorka, mm -hmm. k tomu se určitě dostaneme. Uh, mimochodem si myslím, že jsi i influencerka. Uh. Já ten termín úplně nemám ráda a nerada se tak označuju, ale jsem aktivní na sociálních sítích, tak možná jo, je to taky ten směr, kterým jdu. <laughs> Řekni mi, titul Miss, byl pro tebe vždycky jenom výhodou? Tak a kdybych nad tím hodně přemýšlela, tak si myslím, že najdu pár momentů, kdy bych to nechtěla přiznávat v nějakých situacích. Třeba na mátkou si vzpomenu na dobu svého studia na vysoké škole, kdy se samozřejmě na škole rozkřikne, že tam studuje někdo, kdo má titul ze soutěže krásy, tak někteří pedagogové měli určité předsudky, ale pak bylo milé, když mi třeba neřekli, že se je překvapila. <laughs> že to je docela dobrý, že to není tak strašný, jak si mysleli. Tak to je asi jako jediná věc. Říkám, kdybych přemýšlela, tak bych možná našla na navíc věcí, ale myslím si, že spíš ta pozitiva převládla. Chtěla jsem se zeptat na tu sportovní gymnastiku, ty jsi v ní byla poměrně úspěšná? modovala se na závodech na celorepublikových různých No byla trínek. jsem snaživá, ne? že bych byla úplně úspěšná, protože jsem byla hodně dlouhá aha, na tenhle aha. sport. A já jsem se chtěla zeptat. Kdyby se ta cesta tehdy neubrala směrem mis? Hmm. A co si myslíš, že by se vlastně dneska dělala? Byl by to sport, nebo si myslíš, že třeba to moderování by přišlo přirozeně. Co by byla hmm. tvá cesta, kdyby nebyl mis? Já se k tomu docela často v myšlenkách vracím a říkám si, co by, kdyby, i když na to se samozřejmě nehraje, ale myslím si, že kdybych nebyla mis, tak bych třeba mohla být úspěšnou tyčkařkou, protože já jsem začala skákat o tyči. Trošku mě od toho nějakého většího úspěchu zbrzdil úraz, který jsem měla. A vlastně po tom úrazu hned následovala soutěž mis, takže já jsem Trošku to koleno uh, vlastně rozchodila, který jsem si zranila. A pak místo toho, abych začala znova tedy skákat o tyči, tak jsem šla rovnou do mis, kterou jsem vyhrála a pak vlastně jsem tyčku úplně odřízla. Takže si myslím, že kdybych v té soutěži neuspěla, že bych se vrátila zpátky do toho sportu a tam zase ta výška by mi byla velkou výhodou. A měla jsem skvělého trenéra, Slávka Pateru tady z Prahy, který ve mě vkládal naděje a vím, že ty tréninky byly skvělé a moc mě to bavilo, ale prostě ten modeling v těch 18 letech zvítězil u mě. Takže sice si reprezentovala Českou republiku na světové soutěži krásy, ale pomyslně přišla Česká republika o sportovní talent. No, jak říkám, často se k tomu vracím a říkala jsem si, kdybych opravdu se tomu sportu věnovala, jestli bych v něm byla úspěšná, ale to už se zpětně nikdy To už se nikdy nedozvíme. A s prací modelky, moderátorky, celebrity je spojena často i charita. Ty chodíš, nebo chodila si charitativní přehlídky, často podpoříš dobrou věc a jsi spojená také s organizací Dobrý skutek. Tak pro zradíš více o této tvoji charitativní činnosti? No, je, je pravda, že jsme se i potkávali, že jo, na různých projektech člověk se snaží eh, to svoji známější tvář trošku využít v pomoci ostatním. A já už nějakých 16 let, myslím, jsem spojená právě se spolkem Dobrý skutek, tím, že jsem patronkou, mm -hmm. že jsem se snažila šířit to dobré jméno této organizace mezi ostatní. A v posledních letech jsme se s předsedkyní tohoto spolku už bavili o nějaké intenzivnější spolupráci. A nakonec jsme se dohodli, když mám takovéto období, kdy už tedy David je doma, kdy děti jsou trošku už větší, že už nepotřebují tu intenzivní péči a že budu mít víc taky času na jinou práci, tak jsme se dohodli, že bych se ve spolku angažovala nějak víc. Já mm -hmm. jsem vlastně teď nově provozní ředitelkou, což mě těší, že člověk zase má trošku jiný smysl ve své práci. A vidí uh, ty konkrétní výsledky té pomoci. Takže z toho mám velikou radost a mám velikou radost, že dobrý skutek má dobré jméno a budu se snažit i dál to dobré jméno šířit. Já byl k takové hezké činnosti mm -hmm. a držím samozřejmě palce, ať pomůžete co nejvíce lidem. Prostě jenom v krátkosti, na co se dobrý skutek zaměřuje? Je to mm -hmm. nějaká konkrétní oblast nebo jak funguje? My pomáháme lidem bez rozdílu věku a pomáháme těm, kteří se ocitli ze služité životní situaci a neumí si pomoci sami. Samozřejmě hlavně to jsou lidé, kteří mají nějaký zdravotní handicap a kteří potřebují nějakou zdravotní pomůcku nebo rehabilitace, které neproplácí pojišťovna a jejich příjmy nejsou tak vysoké, aby si konkrétní věc mohli pořídit sami. Takže my samozřejmě nás osloví takový klienti, my potom prověříme, že to Opravdu tak je, že mají třeba nějaký ten handicap, o kterým mluví. Prověříme jejich rodinnou situaci a pak jim moc rádi pomůžeme, samozřejmě prostřednictvím štědrých dárců, který nás podporují. To jsou krásné aktivity. Samozřejmě jsou aktivity, které třeba nemají vždy pozitivní ohlas. Mm -hmm. Ty jsi zažila několik, řekněme, up and downs. Mm -hmm. Já si pamatuju, že se někdy kolem roku 2005 nastoupila na televizi nová jako moderátorka mm -hmm. a pak i kvůli kauze, snad kvůli bývalému příteli, mm -hmm. prostě tam byl velký skandál. Chtěla bych se tě zeptat, jak si tehdy, potažmo, jak i dneska zvládáš média, protože když se něco odehraje třeba i s tvým současným manželem, hmm. tak najednou ty média, že začnou tvořit spoustu obsahu, tak hmm. jak si tehdy zvládala ten mediální nápor a co bys třeba poradila někomu, kdo s tím nemá zkušenost a objeví se v médiích? Hmm. No tehdy, to byl myslím rok 2004, a byl mi 19 let, takže to jsem nezvládala úplně dobře, hlavně to bylo v době, kdy jsem ještě studovala střední školu. Měla jsem klasický prezenční studium. Nedohodli jsme se s panem ředitelem na eh, tom, že bych eh, tedy dělala jenom nějaké komisionální zkoušky jednou za čas. Takže jsem chodila každý den nebo snažila jsem se chodit každý den do školy. A bylo dost nepříjemné, když potom třeba paní profesorka měla na stole titulní stránku jednoho plátku a tam prostě se byla konfrontována s nějakým skandálem. Tak to jsem to jsem špatně brala, to jsem určitě si v hlavě neuměla ještě dost dobře srovnat. Teď už jsem samozřejmě starší, v něčem víc zkušenější, tak už to filtruju jinak. A myslím si, že v dnešní době třeba ty negativní věci nebo nějaké dezinformace dokážu uvést na pravou míru i díky právě tomu Instagramu. Mm -hmm. V té době člověk neměl šanci promluvit k většímu počtu lidí s nějakou svojí pravdou. Dneska, když potřebuješ je co říct, tak prostě to napíšeš na Instagram a vidí to desítky tisíc lidí, třeba to ještě některá média potom převezmou, mají určenou práci a to, co chceš říct, tak se dostane k velké mase. Tak to mi teď hodně pomůže, že aspoň tu realitu, jaká je, nebo své pocity, můžu neskresleně vyjádřit. Mm -hmm. Jedna věc jsou média, ten tlak, druhá mm -hmm. věc je o, o, potom ta realita. Uh, já se teda dotknu asi náročného období, které si mm -hmm. prožila, řekla bych teď už zase slunce nad obzorem, ale poslední tři roky, možná i díl pro tebe, pro tvého manžela, pro vaši rodinu nebyly snadné. Tak uh, jak ses dokázala vlastně uh, vyrovnat se situací, která nastala, že tvůj manžel musel nastoupit uh, do vězení? No, vyrovnat. To určitě není nic, s čím by se člověk vyrovnal ze dne na den. To je věc, kterou člověk bojuje a bojoval vlastně skoro celé ty dva roky, co byl David od nás. Hodně by pomáhalo to, že člověk trošku srovnával to svoje neštěstí, tu svoji bolest s tím, co se opravdu kolem třeba taky může stát a co je mnohem horšího. A třeba mě před 6 lety zemřel tatínek a to prostě bylo mnohem, mnohem, náročnější a mnohem horší. To je prostě trvalá věc, kterou už člověk nezvrátí. A tady ta naše situace, ve které jsme byli, tak mě dostala na dno, byla dost bolestivá, ale viděli jsme tam to světlo na konci tunelu a viděli jsme, že prostě to musíme zvládnout. Chtěli bychom samozřejmě v té chvíli předběhnout čas, ale to nešlo, ale viděli jsme, že to skončí. A teď mm -hmm. to skončilo. Máme to za sebou, udělali jsme tlustou čáru a doufáme, že už bude všechno jenom slunce zalité. Určitě přeji, ať je to opravdu jenom slunce zalité. Uh, Řekni mi, co pro tebe samotnou bylo to nejtěžší, jako třeba uh, zvládnout to před dětma, nebo zvládnout finančně celou situaci, mm. nebo uh, co pro tebe v té situaci bylo to nejnáročnější? Asi neumím říct jednu jedinou věc, která mě trápila nejvíc. Ono to bylo soubor všeho. To, že člověk je najednou prostě na všechno sám, to, že člověk nemůže padnout, protože má ty děti, kterým chce ten čas bez státy nějak zpříjemnit. Ale určitě ta finanční stránka byla náročná, protože najednou jste v ostřižení od druhého příjmu toho člověka. Já teda i v té dřívější době před nástupem Davida, tak nebyla jsem na něm nějak finančně závislá. Většinou to bylo tak, že já jsem byla ten, kdo to hlavně táhl. Ale stejně byla tam ta jistota toho, že když prostě jeden měsíc nevídu, tak je tam ten druhý partner, který může prostě něco zalepit. Teď prostě nemáte nic mm -hmm. od toho druhého. Takže to byla jedna věc, ale věděla jsem, že mm, kdybych na tom byla špatně, kdybych prostě konkrétní měsíc nemohla vít, takže mám přátelé, které můžu poprosit o pomoc, nebo i rodina by mi pomohla. Takže to nebylo nic, co, z čeho bych se hroutila, protože jsem věděla, že ty finance prostě budou. Že nějak by se to zařídilo a prostě třeba od přátel bych je měla. Co bylo horší, byla ta hlava, která přemýšlela o tom, co tam David prožívá, protože mm -hmm. to není tak, jako že by jsme byli od sebe a každý by jsme si nějak jako v pohodě žili. Já jsem věděla, že my jsme si žili docela hezky s dětmi, já jsem se snažila, i přátelé se snažili nám dny zpříjemnit, měli jsme spoustu výletů, měli jsme se vlastně relativně hezky, ale David se neměl hezky mm -hmm. a to, když, na to prostě, když máte v té hlavě, tak to mě strašně tížilo. On i před tím nástupem tak byl často pryč, byl třeba 14 dní na trénincích, byl zahraničí na závodech. A, takže to odloučení na to jsme byli zvyklí, ale teď to odloučení bylo jiný, protože předtím jsem věděla, že on se má hezky, že je svobodný, že může dobře jít, že má vedle sebe kvalitní lidi, což se teď no, tady v tom období nedalo říct. A vždycky tam po tom odloučení následovalo to shledání. A ta jeho přítomnost, což v době tedy trvání jeho výkonu, trestu, ty krátkodobé návštěvy, které prostě byly tříhodinový během jednoho měsíce, ještě v nusném prostředí, s ostatními lidmi, s dozorcem za zády, s omezenou s omezeným fyzickým kontaktem, tak to prostě. No, to je, je ta věc, věc, za kterou chci dělat tu čáru. A už na to nemyslet. Dovolím ještě jednu otázku, to hmm. trošku i za Davida. Jak on vlastně dneska se s tím zvládl, udělal tu šel dál, nebo třeba uh, spousta lidí a ať mají menší problém, větší problém, volí hmm. nějaké terapie nebo cesty, je to, že prostě opravdu dokázal od toho jít dál a už ta svoboda, to plachtění uh, je jako mu tu mysl vlastně dneska naplní krásnými věcmi, hmm. nebo byla i nějaká cesta pro něj zase v rámci návratu do reality. Já si myslím, že ten Davidův případ a ten jeho návrat byl ulehčený hlavně v tom, že se na něj všichni moc těšili. Že se vrátil do rodiny, kde ho všichni milují, kde má stabilní zázemí, vrátil se mezi kamarády, kteří ho rádi zase přijali mezi sebe, že se nevracel do nějaký nejistoty, jak se na něj budou ostatní dívat. Takže vracel se do prostředí, který bylo najednou extrémně příjemný a vrátil se i do aktivit, který měl mm -hmm. rád. A myslím si, že samozřejmě měl třeba i myšlenky na to, že by o tom napsal knihu, že by předal dál nějaké ty své pocity, co tam zažíval, jak to prožíval. Ale teď jsme si o tom zrovna nedávno povídali a on se taky na to snaží zapomenout. A vlastně nevidí moc zatím, teď teda smysl v tom, že by třeba ty svoje zkušenosti předával dál. Takže spíš to vypadá, že taky udělá tlustou čáru a nebude se k tomu vracet. Mm -hmm. A jak to zvládaly vaše děti? Nebo tvoje úloha mimo jiné bylo samozřejmě třeba děti uživit, mm -hmm. ale i ty děti držet v tom, aby... Uh, Kdyby třeba jiné děti se je na to zeptali, hmm. nebo někdo na ně zautočil, tak jak oni to zvládali? Protože mu jak jim pomáhala to zvládnout? Hmm. Lolince byly čtyři roky, když David nastoupil, takže to je věk, kdy člověk nebo kdy dítě neřeší, Neví, co to znamená, že je tatínek ve vězení. My jsme jí to ani takhle neříkali, my jsme ten pojem nepoužívali. My jsme mluvili o tom, že tatínek ty je teď jinde že tatínek teď pracuje někde jinde, což nebylo žádný klamání, protože David opravdu od druhého měsíce, co nastoupil, tak pracoval. A že za tatínkem budeme jezdit na návštěvu a že až bude ten správný čas, takže se vrátí. Takže Lola vlastně měla to takový bezstarostný. U Davidka už to bylo složitější, tomu bylo devět let a samozřejmě už věděl nebo aspoň tušil, O čem vězení je, ten to teda prožíval hůř, ale musím říct, že jsme měli velký štěstí na jeho kamarády a na rodiče těch kamarádů, protože to je alfa, omega všeho. To, jakým způsobem ty rodiče těch Davídkových kamarádů o tom asi doma mluvili, tak to bylo klíčové v tom, jak to Davídek všechno zvládnul, protože naštěstí se nestalo, že by se mu někdo posmíval, že by ho někdo nějak stigmatizoval, protože většinou k tomu dochází. Většinou v jiných případech je to tak, že to dítě, ač nemůže za chybu svého rodiče, tak je osočováno, že je dítě grázla a že taky roste pro kriminál. To se častokrát stává a z toho je mi jako hrozně úzko. V republice je 40 tisíc dětí, které mají rodiče jednoho nebo oba ve vězení a není to vždy tak jednoduchý, jako jsme to třeba nebo jednoduchý. My jsme to neměli jednoduchý, ale neměli jsme to ani nijak závratně složitý a jsou případy lidí, kteří to mají opravdu složitý. Mm -hmm. Já si myslím, že můžeš být pro mnohé lidi inspirací v tom, že kolikrát se díváme jenom na jednu stranu a vždycky jsou lidi, kteří, když to zjednoduším, mají víc a lidi, kteří mají míň a záleží mm -hmm. s kým se srovnáváme stejně tak situaci, mm -hmm. která buď se srovnáváme s těma, co se mají perfektně nebo s těma, co se mají daleko hůř. Mm -hmm. A ten tvůj optimismus nebo pohled na věc je opravdu inspirativní. A já bych si chtěla v tomto kontextu ještě zeptat, pokud zmínila se sama číslo 40 tisíc, což je hmm. teda hrozné číslo. Hmm. Pokud uh, tento rozhovor sleduje někdo, kdo je třeba v podobné situaci, co bys uh, těmto maminkám nebo tatínkům, kteří třeba ten protějšek v tuto chvíli nemají u sebe, mají ho ve výkonu trestu, hmm. poradila, uh, jak s tu situaci zvládnout? No a určitě klíčový je... Uh, nedá se tady to vůbec říkat nějak obecně, protože ty příběhy jsou různé ti lidé samozřejmě častokrát pikají za, nebo mají trest za něco, co udělali a co opravdu nebylo hezký. Takže záleží na tom, jestli ta rodina, která zůstane tady venku, jestli jí stojí za to ten vztah udržet, tu mm -hmm. rodinu udržet pohromadě, ten kontakt toho rodiče s dětmi udržet, a protože jim stojí za to, aby když se ten dotyčný zvězení vrátí, aby byly dál fungující rodina. Pokud jim to za to stojí, tak určitě bych radila, aby udržovali ten kontakt a aby toho člověka, který je teda výkonu trestu, podporovali, protože člověk si fakt neumí moc představit, co ta hlava mm tam řeší. Takže my jsme se taky snažili často psát, já jsem klidně psala různé jako hlouposti, psát dopisy, posílat pohledy, posílat fotky, i kamarádi posílali uh, zprávy, uh, aby ten člověk zůstal v realitě, aby zůstal s tím pocitem, že venku je někdo, kdo na mě čeká, kdo si mě mm -hmm. váží, i přes to, co se stalo. Takže spíš dodávat tu naději a ten kontakt, to je jako ohromně důležitý. No a samozřejmě, když potom je to v té fázi, kdy třeba nám už ten vztah nestojí za to, aby dál pokračovala, tak se taky musí myslet ale na ty děti, že ty mm -hmm. děti by měly mít toho rodiče potom v budoucnu někde blízku, tak stejně bych nešla do nějakých prostě situací, kdyby ten vztah se mohl zhoršit, ale tam je každá rada drahá. Každopádně existují už servery, kde jsou různé rady k tomu, třeba jak postupovat, jak si zažádat případné příspěvky od státu, nebo jak postupovat během návštěv, protože na to je důležité se připravit, na to vás taky jen tak jako nikdo nepřipraví. Mm -hmm. Obdivuju tebe i tvůj přístup, i ty slova, co říkáš, protože dokážeš si představit a vlastně, kdo to nezažije, tak to ani nepozná tu, mm. tu dimenzi toho, uh, jak jsi to zvládla, se s tím spopasovala. Děkujek. A, a přesuneme se k pozitivnějším tématům. A já se ještě vrátím k tomu Instagramu, uh, o kterém jsme se chvilku bavili. Ty jsi hodně aktivní na sociálních sítích. No jak je mám takový vlny. A... mě to baví a někdy se třeba odstřihnu na pár dní, protože mi to vlastně nedává smysl, ale no, pokračuji. A taky to tak někdy mám, že, že si říkám, to je super a sledu třeba cestování a jiné lidi, co cestují a pak zase na mě skáče obsah, který úplně třeba smysl nedává. Ale právě jsem se tě chtěla zeptat, protože si myslím, že i Instagramem si něco vyděláš. Tak kolik hodin denně, dobře teda v průměru, trávíš na Instagramu? Já to mám takový měření, takže mě jakmile naskočí, že jsem tam hodinu, tak vím, že už to je pro mě výstražná kontrolka a musím to vypnout a málo kdy se mi to stane, že by mi tam to upozornění naskočilo. Takže byť se může zdát, že třeba toho obsahu někdy sdílím hodně, tak já už to mám tak nacvičený, že to je rychlost. A myslím si, že více jak tu hodinu nikdy tam během dne, nestrávím. Uh -huh, uh -huh. A dokázala by se v tuto chvíli, protože já, já tě sleduju a mám pocit, že, že jsi hodně aktivní, samozřejmě neměřím to. Uh, dokázala bys třeba se tím Instagramem už uživit, nebo zase, zase to máš prostě spíš k tomu moderování? Kdybych chtěla, tak se tím umím uživit, uh, šlo by to. Ale no, te, ta věc, se kterou já bojuji, jo, že těch nabídek na spolupráce, které jsou vlastně Důležité je to, aby člověk z toho měl nějaký zisk. Tak je hodně, ale um, vnímám to na jiných profilech. Mě to prostě vadí. I na těch cizích profilech. Takže ani svůj profil nechci zahlcovat. Spoluprácemi. Takže mám takový svůj limit, že budu mít čtyři spolupráce do měsíce, maximálně. Mm -hmm. Víc nechci překročit, protože mi přijde, že je to prostě už neúnosný, jakmile tam každý den někdo dává nějakou spolupráci. Za je to neuvěřitelný, jakože mm -hmm. teď, myslím v tom smyslu, že nebudeš věřit, že ten uh, produkt, že ta služba, kterou někdo propaguje, opravdu stojí za to, když konkrétní člověk propaguje těch služeb, těch produktů 20 za měsíc. A líbí se mi tam samozřejmě prostě spíš ten jiný obsah, než ten uh, obsah těch spoluprácí. Takže jsem si dala takovýhle limity. A i s tím limitem je to vlastně příjemný přivídělek, ale není to tak, že bych si mohla říct, že už nic jiného dělat nemusím. V době covidu vlastně nebyla jiná varianta, tak to mě to hezky uživilo, ale jsem ráda, že stejně teď u mě víc převládá um, a to moderování, který mě rozhodně víc naplňuje. A ty jsi o tom už mluvila na začátku rozhovoru, že jsi závodně sportovala. A mohla jsi být třeba i úspěšnou tyčkařkou. Hmm. Nicméně, já o tobě vím, že se také otužuješ. Hmm. A co tě k této aktivitě přivedlo a je to něco, co už opět praktikuješ, nebo jakou má v tvém životě otužování roli? No tak zprvu to byl hec a zároveň to byla taková touha potom dělat něco navíc pro svoje tělo. Něco, co nezabere tolik času denně a něco, co je vlastně zadarmo. Když to tak vezmeme samozřejmě nějakou vodu na sebe, přece jenom z té sprchy pustím, ale když jde člověk do rybníka nebo do nějakého přírodního toku, tak je to zadarmo věc. A Začala jsem to potom více studovat, začala jsem studovat ten Wim Hofův přístup a nadchlo mě to právě z hlediska těch zdravotních benefitů a i z hlediska toho, co to se mnou vlastně dělá jak mě to nakopává. Není to e, tak, že bych e, byla úplně jako nadšená a říkám, jo, jdu se koupat do studený vody, těším se, ještě jsem dneska nebyla. Trošku se musím k tomu nutit, Aha. ale jakmile to vydržím a jakmile z té vody vylezu, tak jsem nadšená. Ono opravdu, kdo to asi neskusí, tak ten neví, ale e, ty hormony štěstí fungují dokonale. A cítím se dobře a je to už teď čtvrtá sezóna kdy se budu i v zimě otužovat, ale já se vlastně otužuji i v létě, i když ta voda z té sprchy není tak studená jako teď Aha. Třeba teď začíná už být pěkně studena. My bydlíme v baráčku, takže ty trubky už jsou víc studenější, takže ta voda je víc chladivá. Zrovna dneska se mi první vteřiny tedy lapala po dechu. Ale drží se mě to samozřejmě taky ve vlnách. Někdy se otužuji každý den, někdy, když třeba úplně necítím dobře, Za tak se do toho zase extra nenutím, ale snažím se, aby ta pravidelnost v tom trošku byla. A když by někdo, kdo s tím nemá zkušenost, třeba jako já, no. si chtěl začít otužovat, tak jaké jsou ty první kroky? Existuje celá řada skvělých <laughs> příruček na internetu, tak já bych to tady dlouze asi nepopisovala. Nicméně je tam potřeba hlavně mít tu silnou vůli a buď začít. A člověk by asi měl vědět, proč to zkusit, měl by nějak zvážit svůj zdravotní stav a měl by si říct, proč to bude dělat, protože to je asi smysl toho, aby to člověk věděl, proč to dělá a pak mu to něco přinášelo. Takže si o tom něco přečti, Evi. A zkus to. Děku, děku, děkuji za tip. Přiznám se, že zatím všechny lidi obdivuji, ale moc se do toho nehrnu. Každopádně třeba mezi diváky čas. <laughs> budou někteří, které by to zajímalo, takže určitě můžete sledovat Lucku, jak pravidelně přidává příspěvky ze svého otužování, obdiv tobě, obdiv i dalším. A já bych ti chtěla poděkovat za to, že jsi přijala pozvání, za tvou otevřenost a hlavně za tvou pozitivní energii, protože bavili jsme se o nelehkém tématu a to, jak o tom dokážeš mluvit, jak to zvládla, tak je opravdu obdivuhodné. Děkuji. Takže přeju tobě i celé vaší rodině už jenom ty dny zalité sluncem, ať se daří. Děkuji moc. Hostem VIP Eva Talks byla Lucie Křížková a děkujeme hotelu Falkensteiner v jehož prostorách. Tento rozhovor byl natočený.